Pardubice jsou kolebkou moderní dopravy v Česku. Z krajské metropole pocházeli průkopník letectví Jan Kašpar i stavitel železnice Jan Perner. Město Perníku navíc leží v srdci republiky a setkává se tu železniční, silniční i letecká doprava. Dopravní konference byla proto v Pardubicích na správném místě. Pro mě dopravní konference je významná akce, která si myslím, že právě v tomto městě je na správném místě, protože město Pardubice jako krajské město trpí dopravními problémy. Na konferenci vystoupila řada předních českých odborníků. Hovořilo se například o strategických dopravních plánech v Česku a nebo o rozvoji financování pro stavbu klíčových staveb. Ve sněmovně máme 4 zákony, 2 z nich se bytostně dotýkají všech řidičů. Budeme zvyšovat rychlost na silnici mezi Pardubicemi a Hradcem Králové, budeme měnit kategorii dálnic a rychlostních silnic. V dalším zákonu zavádíme segveje, zavádíme nově, naprosto ambiciozně, takzvané cyklozóny, obdobu obytných zón, ale máme tu také zákon o výkupu pozemků, který se bytostně týká našeho východočeského kraje. Pro pardubický region byl zásadním tématem rozvoj civilního letiště v Pardubicích, které doplácí na absenci nového terminálu. Jeho stavba je pro letiště klíčová a město i kraj v současnosti připravují nový projekt odletové haly. Víme, že je potřeba postavit co nejdříve, ale samozřejmě musíme řešit nějaké další kroky, to znamená nalákat sem opět cestující. Velkou pozornost dostali na konferenci především silniční stavby. Kromě klíčové rychlostní silnice R35 se diskutovalo také o stavu silnic druhých a třetích tříd, které byly v minulosti dlouhodobě podfinancované. Dopravácká veřejnost se tady sejde a samozřejmě ti lidé si mohou v klidu vyměnit své zkušenosti z předchozího období. 4. dopravní konference byla součástí roku Jana Pernera. Její program pokračoval na dopravní fakultě Jana Pernera odhalením bysty tohoto železničního stavitele. Lidé si letos připomínali 200 let od jeho narození a 170 let od jeho smrti. Petr Roubíček, Televize V1.